Levá 2, do pravé 4 dlouhé. Horizont levá 5. 100 pravá 5. 100 horizont levá 6. 100 brzdy retardér doleva. Retardér tady je. 100 pravá 6, 100 pravá 5 mezi svodidla. 100 brzdy levá 6 retardér. Retardér tady je. Tak tady bude levá 2, 60, pravá 3. Proč to chcíplo? Pumpa nám nejde. Klidu. Levá 2. Pravá 3 do levé 5. Levá 5 tady je retardér. 100 horizont. Brzdy tady bude zase retardér někde. Lídek. Levá 5, pravá 5, levá. Levou zeď, 100 brzdy retardér. 100 levá 5. 60 levá 4. Cíl. Tak tam jsem to moc rozvášnil, no. Tak aspoň jsi to viděl, jaký to je, když se člověk moc snaží. No. Klidu.